A máme tady další den školení. Ráno byla neskutečná zima. Škoda, že nenapadl aspoň sníh, ale já stejně nemám ready auto. Na školení jsme dostali dobrý guláš s chlebem, takže paráda. No a pak jsme se pustili do proškolení, takže jsme si napsali test, který jsme dělali. To bylo nejvíc komické, úplně všichni dohromady, takže vždycky někdo vykřik, je to Bčko, a to byla komedie. No a pak jsme razili domů. Někdy kolem druhé, no a já jsem hned z domova jel pro svého bratra. Tak přátelé, možná si teď říkáte, co to máš za auto, tak já mám ještě jednu RSovou oktávku, klasickou předokolku pro případy, kdyby náhodou se něco pokazilo, jako se pokazilo ten Haldex, no. Brachovi natopíme sedačku, dobrý, už to má na pětku, chudák, ten tam bude čekat, já jsem se ještě jsem se mazlil ze psem, takže jsem docela nezodpovědný. A tohle je klasické RSO 132 kW na osmička turbo. A musím uznat, že tady na tuto autě jako nebyly zase tak fatální jako zásahy do toho. Motorově mi odešla asi jedna nebo dvě cívky, pak mi upadla poloosa, ale protože tam někdo v tom hrabal a asi dva šrouby byly utržený, nebo dvě voka, takže asi nic. To je docela dobré auto, ale tamto to je kasička na peníze. Má tady takové vychytávky, že tady si zastrčím, tady si sepnu a jedeme bomby pecky, to dáme pak zpátky s oknama dole a tady ten racho, co to dělá. Mám to klasicky dělaný na klapku. Ale hele, tady je. Kudulínek. Má na nohách boty za 70. Pojďte pane. Jdeš dozadu. Vrať mi auto. Pojď, kuku. Zdar. Zavři dveře. Však je zavřeno? Není, je otevřeno. A co je za jako otevřené? Dveře zavři. Tak, teď je zavři. Tak co Jiří, jak bylo ve škole? Nevím. Mají poznámku? Máš rušku teda, hrte. Co? Máš rušku teda. Tady je náledí, já jsem se chtěl otočit, víš? No, ale jestli to úplně nepůjde s předokolkou, se mi zdá. Dáme, že s touto jde? Ano. Ale s předokolkou to jde, zatáhneš ručku, rejt plný plyn a jedeš. Máš hodnou předokolku pod tím pádem. Já mám dopravu. Je to prémiové video, protože je tady Jiří normálně. Tady Jiří, pamatujte si ten jeho obličej. Tam zase dlouho neuvidíte. No, ano, musí promenit častěji do školy. Jedem. Tam jsou fízle. Vyhříváš prdel, že jo? Jo, já jsem si myslel, jestli ti nebude náhodou zima. Ty vole, nějak se mi to pěná, vole. Jinak řeším tě to auto, frajere. Poružáci už říkám, ale si oba jeli pro papíry. A ty? Furt nic. A nic ještě. Ty pojedeš tak do džílu maximálně. A ty mě úplně horko. Kdybych tam měl GoPro, tak už se mi přehřálo. Tak pozor, aby nejeli za tebou, ale ty kam policajti. Nepojedou. Naši kolegové. Já potřebuji... Jo, měli na jídlo. Já potřebuji k tomu poliči. Už by psali do komentářů, ať si to ostříkám. No tak běž. Já nevím kam, ale... Tak běž k tomu mimo. Chci dělat všechno. No, anebo běž na trvalou, ale chci ostříhat u tamtý. A já se nechci objednávat. Ale bude tě ostat 13 dnů. Ty bych to prostě vyřadil. Dobře. Takže pak vyhodím se auto. Tak bych došel. Přišel nějaký balík, prej. Já jsem si myslel, že mi přišel nárazník a tobě něco přišlo. Co ti přišlo? To je přísně tajné, to nemůžu otevírat. 10 gramů, já to viděl, vole, ty pytle. No. Co ti přišlo? To není pro mě. To je pro Veroniku? No. Jsi asi něco objednal? Ano. Ježíš. Měl by si se inspirovat, ale... Počkej, ten Jičín, ale vyřešil jsi to tam nějak. Hele. Já bych chtěl tam odsaď. A ty chceš benzínovou, ne? A to je nafta. Takže pojedeme do Českých Budějovic. A domluvil jsem kámoše, který jsou mechanici a pojedou s náma, oni dováží auta z Německa takhle, že by jeli s náma a prostě. Takže uděláme takový gang, takový pull-up, no. No prostě ve čtyřech, kdyby byli
problémy, tak... Tak se nemůžeš zadarmo odjet. Jak se tomu říká? No, kradnou za mě koně prostě. No, podělávám rakle. Podělávej rakle. Dílej a kradnou koně. Měl bys blikač, ne? Jedeš doleva. Hele, ty vole. Nemáš ani papíry, hlavně, že tady kecáš takovýhle moudr. Tak co natáčíš? Nic natáčím. Uděláš si? Proč se neřídil vlastně domů já? Já to auto potřebuji, víš, proto si neřídil. No takhle. Když měl to druhý, tak je mi to jedno, že? To je zase v opravně. No zase. To klasika, hele. Já už v tom budu za chvíli za půl milionu. Tak mohl jsem si koupit Bentley nebo něco luxusního, tyjo. Jsi kokot, ne? No. To nevá. Nemluv zprostě, vole, jim to vadí. Se omlouvám, tak to vypípej. Jim to hrozně vadí. Podívej se do kamery. Já chci, aby ten tvůj obličej si lidi zapamatovali. Ne? Jenom, aby tě znali. Jo. Ještě otázka. No. Když se ukážeš ve videu zase, co líku? Nevím. Až nebudeš natáčet něco, co je pro jedno. Či já natáčím, můžeš být, já ti vybírám auto, tyvo. Co chcem dělat, bych tam se dělal tak, ne? Tak necháš zapírat, tak budem člověk do telefonu, jo? No, musíš dochladit tu turbičku. Jo. Koukáš, že jsi docela famous na TikToku. Jo, jo. 110 000 má na video. Akorát tam dáváš auta, tam dávám každou chvilku něco jiného. Kdyby z toho něco bylo, kdyby z TikToku něco bylo, tyjo, pokud jsem milionář. Je to hezky, kdyby nezapomeňte dát like, koment a sdílejte tohle video, ať o tom vidí i vaši kamarádi. Budeme se těšit u dalšího videa, kde já určitě nebudu. Proč tam nebudeš, ještě řekni? Protože jsem moc bazy s Fortniteem a musím moc hrát. Ne, on je nemocnej na tu hlavu. Co jsi? Bazy, víš co, busy jsi. Ne, co jsi? Zanedbaný. Jsi nemocnej. A to, tomu se říká busy, ne? Bazy. Bazy? Ty jsi bazera, možná. Můžu, že basy by se to mělo to. Pusy? Jo, pusy, no. To je debil.